Prosím vás, až pojedeme, tak mi řekněte, já začnu mluvit. Už jedem. Ne, až pojedeme, že jo, to já začnu. No my už jedem. Jo? Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u pozadu, jak se točí film. S Alojzem Kellenem, to jsem já. Natáčení filmu není vůbec žádná legrace. Je to někdy hrozná půda. My natáčíme, že jo, sejdeme se v 11 hodin ráno a je to, že tačíme třeba do půlnoci do noci. Je to hrozný, opravdu hrozný. Všichni jsme utální a to, že to z toho vyjde, není vůbec vtipný. Prosím vás, nesmíte se tomu. Jdeš prdeli. Tohle v životě nenatočíme. Jo, měl si to v té druhé ruce. Víš, že to nic nenazoru v díle? Ne, neměl. Kostě trošku ještě dopředu víc. Kostě jde trošku víc dopředu. Až jo, vy jste takhle vlastně teď. No moment. Kam nejlépe vedle? Jo, my nemůžeme, protože nemáme světlo. Když zvedneš hlavu, tak se ti v brejlích odráží to světlo. To já nemůžu. No já vím, tak ji nesmíš zvedat tu hlavu. Kamera jede. Akce. Počkej. Pardon, tak ne. Dobrý. Takhle jsi držel ze zhora a ukazoval si na to takhle. Musíš koukat furt dolů, takhle furt, jo, Kostě. Akce. Určitě jste si všimli zajímavé fakty v tom filmu. A víte co, on to totiž nebyla skutečně a šachta, no. Vy jste jí totiž slepili z kartonu a sestavili, no. Když nechcete natáčet třeba venku, když je zima, je tam mlác, že jo. A chcete si být doma v teple u kakajíčka, tak si postavíte zelený plátno. A pozor, musí se, aby to obraz dlouho dobře vypadal, tak se to musí vyžehlit. Začíná natáčet. A důležitá věc, a to prosím vás, to je, že nesmíte být v ničem zeleným. To by byla vidět jenom lava. Teďka se prosím tě převleč do kosti. Jako co to si dělala? Au! Co se to tady kurva děje? Já mám brýle, vole! Jo? Já mám, že jo, tancování a zpívání hrozně rád a jde mi to. A balcům to nejde. To jsou hrozný nubové. A teďka na jednu stranu. Jde si krpáme, jako když jenom pojde. A pak na druhou stranu. Můžete. Raz, dva, tři, čtyři. Takže. On totiž jo, sanát, jo, tak on se snaží zpívat, že jo, v desti, jo, ty jo, to je komedie. Když uspěju, snad budeš mi odměnou. No, to si budem říkat Kostě, to je ty ještě větší nubák. To je tomu, to jde už vůbec. Životu bez jo, trápení a trablí nepatří. Nepatří. Marně za vším vyhledávat význam. Jo. Když tak, Míšel, podrží mu tam text. Tak ještě, aby to uměl dělat. To je... Pošuk. Ne, mě furt nadává, že jsem ukecanej, že melu. Protože já mám hroznou potřebu vám prostě říct, co se s tím filmem, co se děje všechno okolo, co se prostě, jo, co se dělá postprodukci, prostě všechno to potřebuji vám říct, všechno vám to potřebuji vydat. A teď si představte, že by tady byl
Kostě, tak mi tady zbombí na zemi a já vůbec už to nedopovím, protože on zničí tu kamelu. To je takový posuk. Au, co nám dneska řeknete k dnešnímu natáčení? Já k tomu tu hovnu nemám co říct. Nemáš tomu co říct. To už já vůbec jaký emoční. Ne, nebudeš, Kostě, to nedává smysl. Proč? Tak. To bylo blbý, abych vybral. Kostě, můžeme začít. Jistě. Adam, ty jsi tak šikovný. A... Nejsi šikovný. Ticho, Kostě. A akce. Tě rád, Adam. Kostě. Tak ale pohni trochu. Tak trochu pohni, ale. Jestli si počíješ plášť. Či nejbej to se mi. Krete, říkám nejbej to se mi. Sorry. Ale ne ty. Hovoru v té masce, ty vole. Do světla, Kostě. Už na to já, ty vole. Kde to světlo? Musíš na to auto. Tak já ale vidíš, co ty vole, běž, kousek tady. Ty vole. Kde jsi tu stál? Ne, nestál. Ty vole, to je jiná spára! Tohle co? Prostě tajemně seď! Jako je pár tajemně! Seď! Prostě seď! Dej to, ať to vidím z profilu tu zbraň, tak! Ty to z profilu! Ty vole, já si z profilu, aaaah! Slyšel jsem o vás. Já vůbec nemám šajnak, kdo jste, tak co na mě čumíš, já ti říkám tu druhou větu! Kostě, jsi ready? Kostě? Tak jedem. A akce. Aaaah, jak jsem ho dobrý? Jdu pro tam? Já nevím, já jsem si slyšel. Bylo opravdu štěstí, protože tam, kde mi začíná moje mužství, tak tam začíná toto, že jo? Já jsem si to vědomil a nepočul jsem to. Věřte nám, že nás to taky nebaví, protože mi přijde na natáčení, že jo? Už jsme všichni navnaděný z toho, jak to dneska bude vypadat, kolik to dneska zvládne, abyste to měli celý to nejrychlejší, abyste se na toho vy diváci mohli podívat. A bacha plusel, kostelník blbec, tak vyskočí jo na věž a začne zvonit. Ty lidi vůbec nejsou solidární. Idioti, idioti. Tak, teď jsem se zase rozčíl, pardon. Tyhle ty věci se většinou řeší na místě. Buď se to řeší po domluvě, že mu třeba dáte počunit. Jo, že třeba, já nevím, přijdu k tomu kostelníkovi a řeknu, prosím vás, pane, já bych potřeboval, že aby tam byl klídek, abyste nám tady do toho kurva nezvonil a já to mohl klidu natočit. Pan kostelník, že jo, solidárně, já vás mám piči, protože já potřebuji ohlásit 12 hodin odpolední. Tak mi pojďte prdel, já si to natočím i bez toho. A to jsou ty problémy. Musíš mu říct pane kastelán a on ti řekne, že je to kostelník. To existuje slovo kostelník, Kostěl. Existuje slovo kostelník. Ano. Aha. Fix. Kapičovináky tady toho, ty vole. Ještě jednou to uděláme, já zkusím jenom maličko, ne. Ne, tam to je prostě dobrý úhel. Znovu. Nepočíte, kde se mám bambuse. Ale jo, to bys klidně mohl, to bude dobrý. Prosím, prosím. Kostě, dělej borce. No jo. A ještě musíš dělat to trr. Míšo, oběhni auto a běž ke Kostěvi a tancujte spolu, jo? Podle našich kontaktů náš zloděj měl co dočinění i s helmetem Prim, ukradl něco, čemu říkají, a pak ho jako uvidíš. To je ta hlavní herečka. Ona je hodně krásná, já jsem vlastně jsem byl skoro mokrý z ní. A jo, já jsem si ty fotky schoval a vždycky večer se na ně dívám a... Ty mi čím v bolce. Ty vole, bácho, mě to podle! Bácho! Taky ho bácho! Hajzle! Svíčka dobrá.
Jste tu ještě? Tak nejste.